Mocem, uč mi to. Na co? Neboj se. Neblbni, všecko mi vyspětkáš. Koupaliště. Dneska? No. Odpoledne? Jasně, dneska odpoledne. To nevím. Co je novýho? To je otázka. Co pak se tady může vůbec něco stát? Nám to nevám, je to vidré. Zemřela matka, do hrobu dána, siroty po ní zůstaly i přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. I zželelo se matce svých dítek, duše její se vrátila a vtělila se drobnolistý kvítek, jímž mohylu svou pokryla. Poznali dítky matičku po dechu, poznali jí a plesali. A drobný kvítek, v němž majíc útěchu,
mateří douškou nazvali. Kde jsem piskáč? Ty Milane, na toho si dej bacha. Jde po Květě. Říkal mi to Bláža. Zdravíčko, Souzy. Kde jsou děvy? Jaký děvy, prosím tě? No Květa s Blážou ne. Petraň! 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 No jo. Co je? Teda tenhle kluk to má zaručeně vykradený. Tipovi. Petráni, máš se okamžitě dostavit na OVČSM. Co chtějí? Milane, oni potřebujou poradit. Jindi, budeš vystřihovat písmenka. Nejdu, řekni, že nemůžu. Počkej! Co vlastně chtějí? Něco vybouchlo. Něco jim vybouchlo. Víc si říct nemůžu. Děláš důležáka, co? Počkej, jdu hned. Čoveče, neblbni, přijde sem Květa. To se vědím, to žere. Co mám říct Květě? Ty nepůjdeš nahoru? Kde pak? Jedu pro další. Mám na krku celou akci. Tak běž. Soudru. Buď zdrav. Tak co bys rád? Prý jste mě co chtěli. Teda. Moment. Bohouši je tady soudruh. Petráň. Petráň. Moment, zeptám se ještě Vaška. Vašku, je tady soudruh Petra. Petráň. Dobře. Dobře. Počkej moment, soudruh. Sláva, člověče, čekám na tebe jako na smilování. Přepiš to. Soudruhům, rozhodli jsme se svěřit ti bojový úkol. Někteří, říkám ti to na rovinku, ten prej na to nestačí. Nemá zkušenosti, já jsem letámhle. Ale já ti věřím. Náhodou jo, řekl jsem, za toho já ručím. Dostaneš bojovej úkol. Bojovej úkol, soudruhu Petráni. Co
co mu chce. Nevím. Ještě dopoledne se rozčiloval. Prej soudruzi. Máme jen dva šturácký kolektivy, který se dají sehnat i o prázdninách. Šílený. Šílený, znáš ho. Neblbni. Nebude to lehký, to ti říkám na rovinku. Ale musíš ostře na věc, chápeš? Raz, dva. Jo, a hlavně nezapomeň podat hlášení hned, jak se vrátíš. Okamžitě. My ho musíme předat. Okresu. Okres, kraj, kraj, ministerstvo a tak dál, znáš to. Je o vážnou věc. Bojová pohotovost. Zuby nechty. No ne, vážně. Tak. Tak to bysme měli. Sakra, otevřte si, okno máte tu jak v peci. Neodvádzáš lidi z jedné hlíny. Každý člověk má svou vlastní tvář. Pod každý jsou věci trochu jiný. Stejnej bejvá jenom slabikář. Jdi a uč se moudrým býti, ať ti břiše nekručí. Jdi a uč se moudrým býti, on tě život naučí. Kivu Platejs, museli jsme pro ně dojít. No jo, kavalíři. Ahoj. Co blbneš, Platejs? Sklidit včas a bez zestrá, dobrý, dobrý. To máš jako brigádu, jo? Co? No, lepíš plakáty, ne? Nebo co? Ne. Kam jdete? Ono mu něco je, on není normální. To si nepoznal, že jdeme na koupaliště. Nepoznal, jo. Žádný jogo, pogory, s náma, tím to zmrzlo. Jasně, jsem tam byl. No to nevádí. Hele, Květa má nový bikiny. Má, říkám, no fungl nový pohočoveče. Hele, nezdržu. Ahoj. Ty seš Ebu. Tak ahoj, Platej. Skeťare. No, tak se hezky pobavu, Šánku. Nazdar. To všechno od dnes. Když jsem byl ještě malý, tak se mě naši ptali, zda bych nechtěl pásat stáda krav. Já nevím, abys věděla, a je na vaškočka neděla. To seš ty? To jim někdo vybouch, co? Prosím vás, nemáte lepidlo, nemáme čas. Lepidlo? Potřebuji ty plakáty nalepit na vůz, tyhle. Na vůz. To pojedem s tímhle? Teda, máš kliku, že ten vůz není můj. Bejt můj, já bych tě hnal. Prosím vás, honem, nemáme čas. Honem se ani pes neví tento. Teda kamaráde, až se vrátíme, budeš mít jednu prásičku, ten vůz bude úplně čistý. Čemu se směješ? Ježišmarja, tam už schází, jenom hledám ženu za každou cenu. Proč něco neřeš? Tuhle jaro už mohl vystrčit z okýnka ten svůj vytetovaný zadek. A proč bez práce? A jo, no, za to nemůžeš. On ti to někdo nejspíš poručil. Víš, Pepičku? Věc, jak se Milan. No, pardon.
Rád bych viděl toho šaška, který si tohle vymyslel. Tak poléz. Hej, kdyby vám to chtěli jezeďáci převrnout, tak řekněte, že s tím plažíte v rapce, jo? Jo? Můžeš mluvit. Tak mluv, Hergot, máš to zapnutý. Budu mluvit, až bude vůz za námi. Tak co bude? Soudruzi družstevníci, pracující ve městech čekají, že splníte čas a bezezrá. Teď to není ti rozumět. Vaše obec vedí výkup obilovin na 25. místě v okrese. Dej to dál od huby a nemusíš tolik křičet. Družstevníci, bojujte o každé zrno, bojujte s počasím, bojujte za včasnou sklizeň. No, tak bojuj, bojuj. Soudruzi družstevníci, pracující ve městech čekají, že splníte včas a beze ztrát. Vaše obec je ve výkupu obilovin na 25. místě v okrese. Družstevníci, bojujte o každé zrno, bojujte s počasím, bojujte za včasnou sklizeň. Hergot, zastavte, já se splet. Řekl jsem, že jsou na 25. a oni jsou zatím na 52. Těm je to putná. Stejně to nebylo slyšet. Jo. Bojujte, bojujte, bojujte. Bojování, to je něco pro tebe, co? Ale jo, co by ses nepovyrazil. Jim to nevadí a já to dostanu zaplacený. Kamaráde, tady chcí pes. Tamhle. Tak bojuji. Družstevníci. Co blbneš? Družstevníci, bojujte za včasnou sklizeň.
bojujte o každé zrno. S počasím. Tak začni, sakra! Koukej, to jsou ženský. Jsi fix. Tak co, holky? Pověz jim něco. Soudruzi družstevníci, váš okres zůstá pozadu ve výkupu. Gramofon, něco jiného. Pracující ve městech čekají, že splníte časové dodávky. Dobře, dobře, a teď nějakou psinu. Je zapotřebí bojovat i s počasím. Je radost se podívat na naše družstevníky, jak obětaví, jako si a sváží všechny úrodu. A jakým v tom neměli obětaví, pomáhají všichni ostatní občané. Ty bojovníku, hoď, hoď, no vylez, ať se ti podíváme na zoubek, no jen se nestýď, a ukaž nám ručičky, tak ty jsi učitýlek, a kde učíš? To jsou ručičky, ručičky zrovna jako z alabastru, ať se neboj, prosím tě. Tady nám do party samý dětky. Já bych ti ukázal, dětka. Já bych ti ukázal. Tady levá žena, to je bojovnice. Ta by bojovala i brvé refur. Kolik by ne s takovýmhle mladým? Kdybyste nám rady něco pěkného zahráli. Třeba včera neděle byla. Nebo zhasněte lampy, jo. Tak ženský, co bude? Ale porád. Pojďte, holky, na takový komedie není čas. Ale stejně jsem se už dávno takhle nezasmála. To máš pravdu. To byla jenom taková legrace. To ví ženský, že chtějí zasmát. Počkej. Zítra budete zase agitovat? My budeme na druhé straně toho lesa. A vemte s sebou basu piva. To víš, že jo, strejdo. A taky nějaký desky. No a tě legrace. Slyšíš, čemu je to dobrý, bojovníku? Podívat na naše družstevníky, jak obětavě kosí a sváží všechnu úrodu a jak jim v tom obětavě pomáhají všichni občané. Jeďte pomalu. Ale to máš za jedny prachy. Pracující ve městech čekají na vaše dodávky. Co blázníš? Je zapotřebí bojovat o každé zrno, bojovat s počasím, bojovat za všech podmínek. Tak mluv, máš to zapnutý. Proč, nemá to cenu? Je to za jedny prachy. Se nevrátíme. Musím najet svý kilometry, chápej. Ne, abys řekl, že jsi si na to vybod. Musíš tvrdit, že jsi mluvil, až to praskalo. Hele, tady mi podepíš cesták a nemrač se.
tak co? Mluvil jsem jenom ve třech obcích a na jednom poli, pak jsem to nechal. Dobře, co pak, co je? Nemělo to žádnou cenu. No, o tom si podiskutujeme, až k nám zase někdy přijdeš. Chvátáme do kina, tak buď zdrav. Jde o to, abyste to nahlásili. Už jsme to všechno nahlásili, dík. Tak buď zdrav. Někdy zase přijď. Co je? Co by bylo nic? No jo. Kouká, jako kdyby mu uletěly kavky. Jo, jdem na střelnici, jdeš s náma? Nemám náladu. Vidíš, měl jít s náma. Stejskalo se nám. Stala se věc nemilá, dívka se mi ztratila, i když se s ní možná občas schází, že mi chybí jistota. Da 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 da